Tak vás tu vítám dneska, mě to uslo. Tak vlastně jde o to, proč bychom měli dělat merch dohromady, když krajské volby jsou samozřejmě záležitostí každého kraje samostatně. A to se zkusíme přiblížit, protože jde o tu efektivnost, aby jsme prostě efektivně investovali peníze, které máme na kampaň jako jednotlivé kraje, aby jsme zbytečně neplatili víc, než je nutné. A jak to můžeme dosáhnout? Čas, to ještě naštěstí máme. A teď, když rozhodneme do konce února 80% toho, co si chceme vyrobit jako merch, tak opravdu dokážeme výrazně ušetřit. Společné druhy merče, to je důležité. Samozřejmě, že jsou nějaké odlišnosti, kdo se vytoužil vysněl nějakou konkrétní věc. Ale určitě se zhodneme na tom, že budeme vyrábět nějaké trvalé věci, typu jako tašky nebo něco, co si lidi můžou odvést, že chceme balonku nejdřív, že chceme tušky, propisky a podobné věci. Vlastně tady Pavel někdy ke konci roku vytipoval 50 položek, tím jako slovoval jednotlivé kraje, na kterých jste se zhodli, že byste chtěli jako merch. To jsem pak poptával konkrétně jako už s cenama, to vám ukážu později. A příští týden bychom si dali hlasování za jednotlivé volební výbory, PKSK, nebo kdo u vás do toho mluví, co byste chtěli. Už i podle těch cen se budete rozhodovat. I konkrétních jako fotek produktů. Tak a ještě dobré změnit ten dobrý poměr cena výkon. Je to myšleno v tom smyslu, že můžeme mít nejhodnější propisku za 2 koruny, ale lidi za 3 dny vyhodí, protože nebude psát. Takže abychom jako volili ty věci, aby trošku fungovaly těm lidem. A jak tady zmiňoval Pavel, i prostě tam byla určitě jakoby ekologie v tom. Že ta věc prostě nebude jenom na týden, ale že ji třeba budou rok používat 2 roky, že jim zůstane. Nehledě na to, že neustále budí to naše logo, tak prostě fakt vyrobíme věc, která se dá používat a nebude to nám odpad. Tak tady je konkrétní příklad s Martinem Polákem, kde zaháněl teď 1000 propisek, kde se sám vyjednal cenu 5,33 halířů s DPH a potiskem za kus. Když jsme to pak spoužili s e-shopem, který si k tomu nechal vyrobit další 2000 kusů, ale šli jsme trošku jinou cestou toho vyjednávání, tak jsme to stáhli prostě na 4,90, ale je to ta stejná propiska jako fyzicky. Je to ten stejný základ. Každý na to máme vlastní grafiku a přesto to šlo prostě stlačit o těch 8% dolů. A to jsme jenom jako ani jako nějak dramaticky nezvedli ten objem. Když bychom to domlouvali jako celá republika, tak třeba se dostaneme ještě o další 15-20% dál, protože to už jsme si vyzkoušeli právě v té poptávce. A kdybychom si udělali takovou malou extrapolaci prostě na celou republiku, tak nějak asi budou vypadat ty investice krajů a centrály dohromady. Když jako vezmu čísla, které jsou teď dostupné, které nejsou samozřejmě ještě finální, z toho zhruba tak 20% zamrž většinou, tak otázka zní, jestli chceme ušetřit 500 000 na kampani jenom za merč. Což není úplně málo. Tak, proč to realizovat společně, jsme už trošku říkali. Je tam ta úspora v tom materiálu, zajištění logistiky. Vy můžete jako říct, že každé MSko to chce jinak, že to chtějí přímo konkrétní lidé do ruky a tak dále, že pro vás může být z té logistické stránky jednodušší to dělat sami. Ale není problém prostě fakt mít distribuční listy, říct si 500 propisek na tuhle adresu, 500 tady, 1000 sem a bude to takhle rozděleno potom. Vizuální promnutí, plánování a tak dále, to tu mají na starost jiní, kteří tu mluvili, ale tak tomu se asi nebudeme vracet, to bylo dlouho. Jak to udělat? Výběr, to už jsem naznačil, budeme si hlasovat ty položky, cena ta tam bude, ale každopádně není ještě úplně finální. Protože když už budeme závazně poptávat třeba těch 20 000 propisek, tak oni se pak už budou předbíhat a prát, takže ještě počítám, že něco srazí oproti té tabulce, co tam je. A grafika, jak jsem naznačil, není problém prostě udělat tu grafiku třeba 20 verzí, 30, 40. Takže my si sice účtou třeba 200 za změnu toho designu, ale vyplatí se to kvůli tomu sražení té ceny toho materiálu. No a logistiku to už jsme neťukli. Tak, časově to vypadá tak, že bychom
nevím, tady se třeba z toho první, protože trošku se beru s tím, abych měl anketu, kam můžu dát solidně obrázky, abyste se fakt pak vybírali a hlasovali už přímo, jako nemuseli to někde otvírat bokem a tak dále. Ale určitě tak do středy to bude, tak spustíme hlasování, to sešlu to na ty týmy, které už teď vlastně Pavel bombarduje těma svýma věcma, které vidím v té hlavičce, že to jsou většinou PKSka, tak jim to prostě pošlu. To začne to bombardování. Prosím? To začne. Jo, jasně, ale jako už to chodí jako ustáleně do nějakých týmů konkrétních. Výrobu bychom mohli začít reálně už zadávat 1. března. Při těch množstvích samozřejmě je potřeba 4 týmy, protože můžu úplně jako s jistotou říct, že 90% toho, co budeme chtít, v těch počtech, co budeme chtít, prostě nikdo skladem nebude mít v ČR. Takže se to prostě musí půjčit ještě týden na to, že to sem dopravím kde z evropských skladů. Logistiku, to jsme naťukávali, jak by probíhala, ale dá se říct, že pokud vše poběží, jak je naznačeno, tak někde půlce dubna už většinou merče by byla u těch jednotlivých PKS a MS. Ale je fakt důležité to držet, že se to odhlasuje, že dodáte grafiku a tak dále. Samozřejmě je to v podstatě, dá se to přirovnat tomu, když se tvoří pirátské listy, že jo? Vždycky se udělá deadline, pak se posune, tak samozřejmě se to takhle může posouvat, ale pak nejsme schopni dodržet to, že na začátek kampaně budeme mít merch a to snad všichni chceme, tak se dokážeme nějak dohodnout. Můžeme se dohodnout i na tom, že kdo nedodá vlastní grafiku, prostě bude mít celostátní. Nebo nic. Ale to právě to nebo nic jako pošetrné, protože tím vlastně, jak spojujeme ty svoje peníze, tak vlastně šetříme. A když to půlku vyhodíme, protože neposlali grafiku, tak si vlastně ti, co to dodrželi, tak mi jenom zboží ceny. Jenom bílé propisky. No, tak se to tam napíšu. Přesně. No a to je vlastně ten základ, že bychom prostě potřebovali do té začátku kampaně, jak je nastíněné v tom Pavlovém schématu, aby jsme už prostě fakt měli merch od těch konkrétních dobrovolníků, kteří prostě pak to v té ulici, na té ulici budou rozdávat. A to bohužel jinak nejde, než fakt, že musíme už teď to začít řešit konkrétními věcmi. Za ty dvě kampaně jsme vždycky to nějak jako věděli, řeklo se třeba u europarlamentní kampaně, že 1. března to musí do výroby, aby jsme to nějak stihli a 1. března se ještě hledalo o tom, jaká na tom bude grafika, jo, takže... A to byly volby v květnu. Ale to právě, že ono se to začalo přepravit v lednu, jo, tak jako jsme se snažili nějak vymyslet termín. Já jsem to tenkrát řešil, takže už jsem ty jako věci objednal. Jenom jsme museli podat tu grafiku, aby mi to opravdu mohli spustit tu výrobu. Měli jsme zarezervované ty termíny, ale nebyli schopni se dohodnout na grafice, protože se to pak... Takže někteří jste si oprávněně stěžovali, že jste dostali třeba měsíc před volbami až teďka a podobně. Promiň, já jsem to nebyla úplně na začátek. Chci se zeptat, když budeme chtít třeba merch mimo výběr, který bude v anketě? Já už jsem na začátku psal, že se to bude týkat pravděpodobně 80% celého toho výběru. To máme tady ty pravidla, že jo, které zdáme. Ale samozřejmě, taky jsem říkal, nevím, jestli už to byla, že každý může na tom mít vlastní grafiku, že není problém vybrat propisky s 20-30 gramy grafik, když bude vidět, že k každé grafice 1000 kusů, téhle 1500, téhle 2000 a tak dále, jo, aby jsme to prostě pak objednali v jedné vlně, to je to nejdůležitější. A já se teď ještě jenom nastíním tu tabulku, kterou udělám teda pak hlasování, ale dobře na tom vidět tam možná úspora. Kdy tady máme třeba klobouk, takový ten podobný, co třeba Česká spořitelna, jestli jste to zaregistrovali, mají takový modrý, teď to dávají dětem, když je učí finanční gramotnosti. Tak já vám zkusím ještě ukázat i na fotce. Vlastně jde o tohle. Na tu krempu se dá vlastně natisknout logo a podobné věci. A to je vlastně položka, která... jako za 40 korun nemazdaní zhruba, když budeme počítat vlastně ten hromadný nákup. Ale v některých položek je to mnohem dramatičtější ty skoky. Já vím, že jako někdo si řekne, je to jenom 60 halířů, ale je to 15% z ceny. Při objemu prostě 10 tisíců kusů to už hraje roli. No, a vidíte, jako, že třeba pastelky za 44 a to už jsou ceny z potiska.
Máš to byla z toho propisku, to zpátky. Jo, tak je to užežetuje, ale já jsem to bral, opravdu jsem udělal z té tabulky, co jsem dostal od tebe, vlastně poptávku v tabulku a to jsem rozeslal na ty reklamy. A ty nejlepší nabídky přesunul sem. Takže tady jako třeba jsou i ty papírové brčka, jo. Jako kovové brčka jsou spíš takový jako lepší merch, co jsem povídat, ale papírové jsou docela jako reálné. Že nedám si nějaké kampaně ekologické by se dalo použít. Samolek je tam samozřejmě není cena, protože musíme vyspecifikovat přesně nic, jako co se tím kdo představuje. Jako samozřejmě je diametrální rozdíl, když bude 2x2, nebo 10x10, a taky jestli je tištěná na papír, nebo na PVC folie a tak dále. No, tuška s gumou, 2x20, no. Dřevěná tuška klasicky s gumou. Ale to právě, jak říkám, uděláme z toho anketu. Tady jsou, tyhle ty ceny jsou u větších položek, jsou dané sem, protože tam poptává jiný počet. Protože samozřejmě ne 10 000 kusů, ale třeba 100, 200, 500. A USB, klíče a podobné věci samozřejmě spadají trochu jinam. No ale z tohle udělám to hlasování, což právě tam dám obrázek a tu cenu. Tu lepší cenu, přitom když bychom se dohodli na těch 10, kdyby se to líbilo, tak prostě těch 10 000 kusů by bylo reálný. Takhle centrálně by bylo fajn vyrobit třeba 10 položek. No, protože pak jsme schopni se fakt dostat ty lepší ceny. A u těch levnějších věcí, třeba u toho slaváku, no, chápu, že to není úplně asi 10 000 realizovatelných, ale zase na druhou stranu je to fakt jako super věc. Když to budou mít dobrovolníci na hlavě třeba jako mezi lidma, tak se budou krásně identifikovatelní, dá se to rozdávat. To zase změna, je to tričko. No, přesně. A je to i levnější než tričko. No, bohužel dobrý, když tě ochrání před sluncem, to lidi jako kupují. To je pravda, že když to bude dělat v srpnu třeba kampaně, no, na festivalcích, tak to bylo větší. A oni jsou udělané právě z nějakou plastového recyklátu, takže dá se říct, že no, jsou to takové věci. Ta nákupní taška je tak strašně zábavná. Problém je na devítka. To je totiž, no, to je větší gramáž. To není ta, co byla minule v kampani, ta stala asi 20 let s tiskem. Ale tahle, ta, prostě jsem poptal i větší a z větší gramáží, aby jsme všichni neměli jenom na 3 rohlíky a jednu mikro tašku. To je cena s potiskem, jsou to takové ty obyčejné plastiáky. Jo, jo, ale oni byli, nevím kam se ztratila se fotka, protože tady je jako bez nožiček, ale ono je to, jo, takhle jako s bílýma, oni jsou ještě s černýma s takovým podivností. To jsou ty černou bílé, že jsou jako prodělané z černého bílého plastu, takže zase by i do grafického manuálu zapadly, že by se mu na nožičku natisklo nějaký text třeba. Tak tady nikdo se nám. Je tam třeba takhle mám musel kartáček zvíjí, kdybyste chtěli. A docela tyhle ty bombony, na to bylo hodně lidí se ptalo. Sledujete, jestli to znáte, ta krabička se zlomáš na střed, otevře se, to jsou mentolové bombony. A ty vychází nějakých 13 korun, což mi přišlo docela hodně. Pak se mi to nepodařilo stlačit dolů, protože jsem se moc právě, jsme kdysi v LMC rozdávali taky. A to, takový, že se to fakt líbilo. Když se to, jestli se neplet, tak je tam plastový proužek kolem dokola, když se to rozdává, jako aby lidi měli jistotu, že to je originál. Že by to nikdo nenaplýval třeba. Jako je dobré, že když... Ale to znovu naplnitelný, jako moje děti tohle bylo, že se tam na sebe jako jsou teď... prostě bombony, kterých a má jako... Jako já v tom mám do dneška šroubky třeba, jo. Malé ty, že v tom mám do dneška počítačové šroubky, ty drobné malé, že jo. Já to už potřebuji. To se prostě nevyhodí, ty no. Ty bombony jsou sekundární věc. Jako jestli to takhle vnímáme, tak já se jenom pro, že pak vím, že se to nepřečně líbilo i ten způsob toho otvírání. A ta cena je i s bombonama. I s bombonama, i s potiskem. Tak to ne, jako mě to ale bez DPH. Je strašný teda. No, a to jako já to spíš bral v tom srovnání, že když normálně rozdáváme propisky za 3 koruny, tak je to jako 5 propisek na jednu.
Ale zase můžeme se na propisky vykašlat, udělat jenom třeba tušky a nějaké ekologickou verzi propisek. Jak tady bylo řečeno, prostě trošku se odlišit, protože propisky rozdává v podstatě každá firma. A doma já mám hrst prostě různých propisek, které ani nikdy nevypíšu asi už, ale mám jenom. No je to fajn, protože já vím, že když jsem dostával ještě tyhle ty propisky, co jste propisky, teďka vidím, jak s tím hospodský píšou lidem, prostě jestli píšou lidem a tím pádem to není jenom pro toho člověka. Jasně, když je to jako člověk, který jako v práci hodně píše. Dělá na baru čárku a tak dále, tak je to takový, že... Jak říkáš, jo, pokud je to pro někoho, kdo jako v práci hodně píše, nebo jako potřebuje víc, protože má různě rozházené, ale většina lidí prostě někam položí a jestli použije, tak docela omezeně, no. Protože když máš doma 30 propisek, tak si vybereš jako i podle jiné, než to, že tam práce používá. Já třeba propisky používám, jako dost píšu, ale používám takovou, která mi sedí, že třeba to píše, když někde nějakou dostanu, když jdu do toho hrničku a tam je prostě jako... Ale přesně já mám taky hrničku, mám takový hrnek a je to tam prostě naspané. No, jste tady takhle, projedeme to jenom takhle v rychlosti, abych to pak, když to vidím do té ankety, tak bylo jasné. Hrnek, to je prostě klasický porcelánový hrnek s jednobarevným potiskem. Může být černý teoreticky s bílým potiskem třeba. Teď napadlo, když jsme už během těch kampaní rozdali lidem kvanta propisek, mohli jsme tam dát kelímek na propisky. No, aby jsi vykryl tu díru, jako krásně. Triko Adler je tu záměrně uvedeno, že to Adler je to prostě v lepší kvalitě, 67 korun s potiskem. Když se to dá na ten Fruit of Bloom, nebo jak se to jmenuje, tak se ta cena dá jako srazit asi o 10-15 korun, ale ty trička rychle ztrácejí tvar. Takže to o tom, jestli fakt jenom chceme je mít na tu kampaň s nějakým jednorázným potiskem, jako použít. Škrabka na auto, ta mi docela překvapila, Angelovna. To je ta trvolní škrabka. Já vím, že kampaň je v létě, ale třeba by se mohla hodit. Klobouk jsme viděli, bombony, taška, baťušek. Je to takový ten baťušek, já myslím, že je to... Ten se špagátama? Tak. To je ten, no. To je moc pěkný. Je to trošku jiné, tam jsou ty kovové očka, že jo, v tom krajiny, kterou přišité, tak to možná i víc unese, než ty obyčejné. Ale to si určitě bude navíc. Nebo ho zařídí při tom počtu. A smečný časný papír a vrčka jsou jasné, propiska, kovová, plnitelný zapalovač. Je tam dva různé designy, proto je to dvakrát, ale já nevím, chcete zapalovače nějak jako ve velkém nebo? Zapalovače jsou super. Jo, i tyhle ty klasické první čelné. Jo, ty klasické jsou taky ty čelné. Jo, fajn. Dětem se to rozdávalo. Pastelky, jo. Myslím, že jako nově budeme mít pastelky, protože 4 koruny, 4,40 za krabičku, to je prostě... Co plánujeme? Ty si to můžeme stavět. Asi čak tam taky se nepoutával, jsem obouval se. Mimochodem, no. Zapalovače se ukázaly jako velmi praktické, byli jste u toho vyprošťování z toho výtahu. Ne. Tak když jsem tam šel asi po 3/4 hodiny, co tam stále byli, tak jediná změna byla, že se jim asi podařilo trochu rozevřít ty dveře a byl tam někdo vražený zapalovač, aby tam měli vzduch. To je jako těžké, když se tam dostávali. To nebude, že tam. Dřevěné USBčko. Ale to je zase takový merch, který jako moc rozdávat asi nebudeme, když to bude vycházet ke stovce z daní. To je jako odměna pro ty dobrovolníky třeba. Tak, jako odměna pro dobrovolníky, to je něco jiného, no, ale to by jsme spíš mohli dělat jako později, jako v klidu, jako rozbývat peníze a tohle. Na tohle musíme spěchat, že, když to řekneme duše. A je to... Až to nahoře. Jo. No, to si je to. Jako vypadá to jako zase pěkná. No, ale jsme řekli premiový ten meč. A to je jaká kapacita nebo? Osmička. A ona ta kapacita moc tu cenu nemění. Tam je třeba 10 korun za to, že z toho je 32. U těchto reklamních nejvíc děláte na obal, co v tom je.
Já jsem si chtěla zeptat, dlouho jsme se bavili o tom, jak nahradit ty plastové balonky. To znamená, že jsme měli něco To tam ještě hodím, ale mám jakoby zásah k tomu, že nikdo není schopen na to udělat solidní potisk. Vždycky všichni se mi stavili vlečovali firma. Větrníky. Vychází zhruba 5 korun kus, což je samozřejmě víc než balonek, ale ne o tolik. A dodává se jakoby v rozloženém stavu. A protože se potiskává, jo. A pak se normálně takhle složí, se cvakne. Jo, není to nic jako montážně náročného, jo. To jenom, že to zabírá mnohem prostoru před transportu a dobře se to potiskne, než je to rozložené. A je to klasický větrník, tyčka, 4 listy složené. A je to z nějakého speciálního plastu, teď si nespomínám, jak se jmenuje, ale je rozložitelný. Papírový není. A můžeme přece mít nějaký svůj jako design nebo grafiku a normálně si to natiskáme na papír a pak to může být i součást nějakých pirátských akcí, kdy ty děti jo, tam budou přesně to určitě, no. A ty čtyři určitě dřevěno, co se přimluvala. Protože si myslím, že je třeba věc, kde by pirátská mohla zajistit takový nějaký kit nebo prostě nějaký set, kde si myslím, že by to nějaký nemusel být moc drahé a zároveň by se měli nějakou aktivitu pro děti, aby se nerodili. Ta tyčka teda šíří ten větrník, jo? No. No právě jako... To jde na první hodky. Pravdě. Takže to tyčku řeší teda ale jo, jako já jsem původně, minulé volby jsem zase chtěl sedět na draka, ale nakonec to padlo, protože všichni dělali jenom plastové, jako ty sety. Takže jako možná jenom dělat návody, taky už jsem měl nápad, který jsem moc neudělal, teda nevím, jak vyřešit, třeba poradíte. A to je, že by se udělali sety na šití. Protože hodně pirátek třeba chtělo šaty. Já vím, kdo může zajistit střih, vím potištěnou látku, vím, jak to zkompletovat, jak to prodat, ale každá máte, že šaty se dělají na míru. Takže není možné prostě mít na skladě 40 možností. Ahoj. A pak je dodávno. Ale nejde se to dělat. A když se to dělat, tak se to podle toho střehu už může. Bude. Ale to je podobná jako věc, jako je to kit, ale jestli bude mít to jako reálně. Ale na druhou stranu jako dá se udělat prostě tři šatu, které může, je univerzální. Já jsem zdravotní sestra, takže my to máme prostě v nemocnici, takže jsme každá jiná, ale máme prostě šaty. A to jsou takový klasický rovný střed, košelový šaty, nebo tričkový šaty spíš, který může nosit prostě já, i nějaká tamhle stačná úplněčka, ale vypadá to furt dobře. A já si myslím, že to je dobrý nápad pro ty pirátky prostě udělat ty šaty. Jo, může mít SKMK, LK. Tak, no a je to prostě, jsou to tričkový šaty, prostě je to prodloužený tričko jenom dolů. A vypadá to dobře a já si myslím, že to by pro ty pirátky mohlo být. Může být nějaký svásek, kdo posluhá. Nebo někdo si to může svázat, aby to vychotilo nikdo. Tak já jsem vypisal tak, jako samozřejmě, jako sami řeknete, že to takhle chcete, tak já s tím nemám problém. Se to bych chtěl v tom, že jako člověk, když by chtěl jít v vozovkách do společnosti, tak jako čím víc to padne, tím líp, že jo. Je takhle, to, no, tak to jsem spíš... Ale nemyslel jsem, že by byly celoplošně potištěné logem, že by bylo tam jenom jako centrální nějaký motiv. A to spíš myslím jako do těch kampaní, prostě na ty, že člověk nemusí mít kalhoty nebo to a triko, ale že si prostě vezme ty šaty, že to je mnohem lepší, určitě. To společnosti se nějak vyspíš. Jako ne, nevím jako, se jako na taneční, myslel jsem, že to je mimo kampaň mezi lidí třeba na zastupitelstvo nebo tak. A já ještě můžu se prostě vám zeptat, já ty hrníčky, neexistuje nějaký jako pěknější design, to je takový ten úplně pobyč, tuzový prostě design hrníku, který existuje, jsou prostě tisíce. Existuje, a jako jak zhezčit ten hrníček, jsou dvě možnosti. Dá se dát do papírové krabičky, že když si ho člověk, jako, když ho předáváte, tak ta krabička může být potištěná, je tam jakoby udělaný náhled, jakože vidět i ten potisk toho hrníčku, ta krabička vyjde asi na 6 korun navíc. A to je právě pěkně. To je. Ale už to přesně vypadá jako, že jste to jen tak nevytáhli prostě ze skřínky, ale že to prostě fakt má být dárek. A nebo druhá možnost je opravdu lepší tvary, ale tam ten nárůst cezny je fakt dramatický. Jo. To je třeba o 20-30 korun jenom za to, že je kvůli. To jsou všechny takový vlastně, to už přesně. Takže já mám doma asi tři tak hrnky, které jsou různě jako firmy nebo takhle a všechny mají úplně tenhle ten samý tvar. Jo, to je samozřejmě ale jako, ještě mě napadlo, třeba moje kolegyňka v práci má úžasný hrnek, který reaguje na teplotu, má nějaký potisk.
A že by třeba ten panel mohl být jakoby bílej, a když se naleje to, tak černá prostě a vyleze logo. To je taky. No, ale asi taky bude samozřejmě nějaký jiný. Je to trošku jinde, jako není to jako extrémně drahé, jako pro běžné, jako třeba, že jsme nakoupili pirátský center do každého 10, tak jako je to realizovatelné, protože tam ten rozměr bude dělat tolik. A jako použít ho do kampaně a to, že bude stát 80 nebo 90, 100 korun, už je jako dramatický rozdíl. Jo. Ale jako jo, já jsem ho taky zvažil, paravitálně, pro mě to přišlo jako už do starý for, ale tak jako, jestli se vám to ví. Já ještě k těm pobočkům, jo, no. Jak jsou to zdelené, tak jsou teda hrozně naprosto. My jsme nedávno dostali celá rodina, takže jsme poboče. A v okamžiku, že se to uštíní, tak se to nedá ani vyprat, ani vyčistit, protože to hnedka ztratí tvár, protože nechání to válet. A nějaký, třeba si někdo na to sedne, tak mu můžeš jako vyhodit do kuchelnice. To je to jako hrozně jako nějaká záležitost. Tak za 40 korun zase víš, co to není. Myslím, tak je vyrobený z recyklovaného plastu, že? Takže jako tvar drží dost dobře. Já tak dlouho mám asi dva roky, absolvoval dovolenou se mnou několikrát a funguje. Je to docela lehký, to bych docela dobrý, jako překvapilo mě to. Já si myslím, že jako tady těch klobouků se na trhu potkává víc druhů a spoustu jich je plastových, takže každý ten klobouk se může chovat jinak. Taky co vlastně, já jsem právě zažil obě situace, jeden je skoro nezmačkatelný a druhého se dotkne, že uděláš v něm druhé. Jako, to, co myslím, jako jde prohnout, jde tohle a jako dá se sformovat zpátky do toho původního tvaru. Neskoušel jsem to právě, to se přiznávám. To mě nejakoby... Protože stále skutečnou prostě modrá. Trošku můžu jenom poslední nápad. Tak mě je víc nápad. Nevím, jak by to bylo zrealizovat jako dobře, ale KPZ přemýšlel si, že bychom měli krabičku poslední nápad. Já vím, ale teď přemýšlím. Jako, já vím, jako že jestli budu kompletovat sám. Jako krabičku a to jako pár. Ještě v KPZ už se dají jako... A to bylo úplně škůlné zároveň tady ta krabička s těma bombónama. A ten docela, tak to by byla hodně jako vychytaná kápezka. Ale i do toho by se dala právě velká. Když si představím, jako, jak je velká a co jsem tam vždycky měl, tak nevím, jak to bylo. Jo, tak to jenom prolítneme. Křídy, to je jasné. To jsou prostě čtyři křídy, pak je ve krabice, protože to bylo pastelky. Klíčenka na internetu, to je to, co vlastně teď už máme. Akorát v jiném poštu vyrobené, krytky na kameru, trochu asi teda jiný výrobce, šlo to trochu dolů. Tak náramek to vynecháme, budeme používat silikonové dál. Tak, švihadlo. Chcete ho na ty dětské akce dodávat? Je to skákací gumu. Koupíme gumu a potiskneme razítkama. Protože nebude se teda prodávat, ale jako si gumu jako hotová. Ne, jinak to na to dělá, ale myslím si, že to bude zbytečně drahé. A tam je, ale kupujte totiž ten návod u té gumy, jak se to dá skákat, že ty děti už to nezmohou. Jo, jestli to tak. To je to skvělý, že já třeba jsem vůbec skákala, ale všechno moc nepamatuju. A tam je v tom ten návod, je to super. Nebo to bude přebíračku. Ještě jsem přemýšlel nad pláštěkama, protože když jsou dětské akce zrovna nejvíce počasí, je to dobrý možné rozdávání, že vám aspoň neutečou pryč a 18 korun není moc, je to takové to klasické, samozřejmě plastové pončo, ale to je... Tak pláštěka, kterou to dítě jako... Přesně, to se nevyhazuje, že je to, co mám, může kdykoliv prostupnout, kdy dodat závěze. To je jedna z těch věcí, co fakt je dlouhodobě užitná. A poslední položka je kompas, což mě docela překvapilo, to, že se dá pořídit kompas. A bude fungovat. Ty máš kováku, no. Jo, mám. Takhle na karabině, no. No, tak to je super. A funguje, fakt funguje. Jako ten, co jsem viděl, funguje. Nevím, jestli všechny, když už přijde 10 000, jo, ale... To je super, na píče ještě. Ale to je úžasný, no. To je, jako by se nám... A jestli jsi to pamatil, jako když jsi to tam na prosto vynikající. To je super. Jestli jsi to pamatil dobře, tak potisknutelná plocha je z druhé strany. Je to taky cool. No. K tomu držíme kursy tohle za naprosto. Tohle je úplně no. Za 11 korun. Tak už víme, že všichni máme karabiny. Všichni.
Dobré, tak z mé strany je to asi všechno. Už jenom, aby jsme tam nezdržovali. Ještě, když tak samozřejmě, když jsou nápady a podobné záležitosti. Ano, půjde. Co ty balonky? Já bych je chtěl nahradit těma větrníkama, protože balonek stojí 3 koruny. Já bych se osobně úplně vysral, ale jsou lidi, kteří tvrdí, že je to nezaplacený, což mi přijde jako větrník taky. Když balonek nahradí větrníkem, tak si myslím, že je to super. Takže balonky vám rozdá každý. Vám rozdá každý spořitelně v DM, to bude prostě šuversti jako. Všichni ty balonky rozdávají z jednoho prostého důvodu, větrníky a podobné věci neumí lítat. Když máte dav lidí nebo lidí, kteří se někud trousí a chodí s balonkama, tak jim říkají něco, co tam je. Já mám si takový mini průzkum, kdo to plnil heliem jako tady. No, Helium je strašně drahý. Tam to byly značky, že jo? No, ale to je těch tolik jako na to, že jo? Jako, já si myslím, že to má dva aspekty. Jeden je ten, že to dítě jde a je na tom obrovské logo. To je ta výhoda. To je jediná věc, kterou se jako pere. Ale nevýhoda samozřejmě je to materiál. Co? A to, že to prostě dělají úplně všichni. Já se jenom chci zeptat, kdy začne ten další workshop. Jo, kdo jsem začínal 25 minut později. Jo, pojď, já se jenom ptám. Jo, za chvíli. Já nevím, kde je ten dotyčný. Ale myslím si, že naopak, co se týká jako vnímání lidí na ulici, tak když bude rodinka s dítětem, tak je ten větrník zaujme úplně stejně. Možná i víc. No. U toho větrníku hrajeme spíš na to, že stojí skoro stejně. Balonky, když máte praktickou zkušenost, tak víte, že pak všude po okolí jsou pusty toho plasu na zem, protože je pobrskáný. Ale třeba hodinu maximálně. No, ani ne. Oni se kolikrát si jako ničí na schvál, že si pro ně přijdou, pak zapojují a pak se jdou pro další, že jo. No. A to je vlastně to. Takže všechno pak. Jsme tady měli ten workshop to hejno, nepřestěhovali to jinak? Nevím, ale máme trošku zkus, ale už budeme končit. Tak jo, tak super, tak dobře, počkáme. Děkuju, omlouvám se. Ne, pojď. A chtěl jsem jenom ještě říct. Tak k těm balonkům v podstatě bych je taky zrušil. Jsou málo životné a hlavně ten větrník je fakt jako vydrží. Jediná nevýhoda je, že když se točí, tak na něm není nic vidět. Jakože když takhle chodíte s těma balonkama a je tam na to logo, tak lidi řeknou, hele, tady někdo jsou piráti, pokud bude fungovat vítr, ten větrník se bude točit, tak jako, to si jako moc nezjistí, jako přímo z toho, že ti lidi chodí. Samozřejmě, že jako to je ideální jako povětrnostní podmínky, což většinou nebudou. Takže většinou ten větrník se bude točit hodně pomalu nebo vůbec. Když ho budu mít třeba na počátku. Tam jde udělat ten trik, že máš umělý potisk, že když se točí, tak je barvný. No, to asi jde. Ale právě jak jsem říkal, narazil jsem na to, že nikdo by takovým nemusel žádnou plovnou grafiku do těch listů, aby se to dalo pak použít. To je největší výzva. To je právě ta otázka, jako k čemu to má sloužit, protože balonek jako osloví 150 lidí na náměstí, kteří projdou kolem té rodinky, ale ve výsledku ta rodinka, když si ten větrník jako přinese domů, to tam návštěvy vidí, že jo, jako... A oni to zjedou každý den, až hlavně vypálečí. Nevěděl bych až tak extrémní nevýhodu v tom, že jako na první pohled ten člověk stejně nebude s tím větrníkem takhle, že jo? No, to je velký ten větrník, to je malinkatý, nebo to je větší takový? Jakoby malinkatý, ale dá se tam ještě za nějaký docela směšný poplatek dokoupit, že když to složíte, tak se tam předsvakne terčík, který je taky potisnutelný. Takže jako nějaké menší logo by bylo viditelné furt. Ale nějaký takový ten, jaké chtěli, protože já jsem to hodně tlačil už v té evropské kampani, ale tam prostě mi řekli, že na to nejde jako vytisknout žádný claim, tak jako ne. A radši balonky ještě. Ale musíme zase pochválit, že v komunálkách se jenom přes země dělalo asi 100 000 balonků a teď se už dělalo jenom 25 000, takže jako ten trend je jako ustupnout od toho. Žlutá, jsou nějaké balonky z nějakého materiálu, něco jsem slyšel, že jo, ale nevím, jak je to jako s fyzickou trvanlivostí, že když třeba, teď nemyslím jako na té akci, ale že když budou třeba 3 měsíce ve skladu, jestli se pak nestane, že budou na hůli. Protože jestli se pamatujete, když se byly ty škrobové tašky, jak začínaly pro Globus a podobně, tak když jste chvilku nechali ve skříni, tak pak se začali rozpadat.
To je. Tak aby pak šli vůbec na fouknu. Ještě jste si všiml, ty stavěl ty ceny teda ve třech sloupcích, to bylo podle různých? To bylo 1000, 5000 a 10 000. A co se týká té ankety, co teď proběhne, tak tam bude nějaké doporučené minimální množství? Já tam, takhle, z té ankety by byla ráda, by vzešlo fakt jenom 10 položek. No. Takže tam dám tu 10 000ovou cenu. No. A je možné, jak jsem tam psal, v druhé vlně to nějak jako potlačit, protože už budu věta o konkrétním množství, konkrétní termín a budu i je trošku vydírat, prostě konkrétníma cenama, tak je možné, že to půjde dolů. Ale jako nemůžu to slíbit, protože to je ještě otázka jednání. Druhá věc je, že tohle jsou ceny, které vznikly v listopadu, takže může se stát, že nějaké další ceny materiálu a podobné věci můžou s tím trošku pohnout o pár halířů nahoru, ale to nebude výrazné. Můžu uvažovat třeba nad, my třeba jedna používáme na odpadky jako pytle z těch rozložitelných plastů, a teda cena vysoká, ale zase jsou je potisknutelný, nabízí potisknutelný, už budeme končit. Už se to dá, docela jako se zase. To určitě. A tady v Ostravě ještě třeba rozdávají na směsný odpad tašky, které jsou také z nějakých recyklátů plastových, jako jsou trvalé tím pádem. Je to jednoduchá taška na tom, jenom potisk, já nevím, jak se to tady jmenuje ta odpadovka. A pod tím ten druh ozo, a pod tím je plasty, má to dvě uši, asi nákladově to nebude moc, protože to fakt rozdávají do těch domácností. A to by taky šlo. To je to ostatní jako jo, taky. To je velký, nechává vyrábět. Jo, takže už je to zahlcené. To je tak. Tak jo, tak já děkuju za pozornost. Samozřejmě k dispozici jsem s nápadama a tak furt na mailu, nebo kdekoliv mě chytnete, ale na Facebooku se snažím vyhýbat. Takže anketa bude prostě o tom, kterých 10 vyhraje, tak si budu vyrábět. Tak není to tak úplně automatické, pak si k tomu samozřejmě nějak řekneme. Vyberem těch 10 a pak si jakoby nalistujete ten množství. Já klidně ještě tu prezentaci nezvím do té ankety, aby to bylo jasné. Protože někdo nemusí souhlasit s tím, že chce pastelky. Ale ty počty potřebuji znát, každopádně. To ještě jsou nějaký kvůletní, že jo? Jo, pardon. Já s tím budu, když to někdo jde. Dejte. Jo, určitě.